Taky se nechová normálně. Ale my jsme se tě snažili varovat. Když zavládne ta obří chuť na sladké, nedá se s ní nic dělat. Ale pořád jde tu situaci dostat pod kontrolu. Tyky, tečky. To bylo Ofous. Co se to děje? Já... Mamela. Marinette potřebuje pravidla a disciplínu. Nesmysl, potřebuje mít víc svobody. Spíš potřebuje tátu, který před vším ochrání. Člověk, který nejlíp ví, co Marinette potřebuje, je sama Marinette. Rodina rozkmocená tradicí, která ji původně měla stmelit, jak příšerně smutné. Naštěstí mám recept na jejich usmíření. Jen leď, můj Mega Akumo. A zase znovu uvrhni tuto rodinu do temnoty! Nejdražší rodino, já se jmenuji Lišaj. Nebojte se, vaše magické talismany vám nezabrání v opětovném získání schopností. Všichni si myslíte, že Marinette znáte lépe než ostatní. Abyste to vyřešili, všem vám navracím vaše schopnosti. Vlčáku, Pekaři, Befanu a Chillin, nechť ten nejsilnější vychová Marinette podle svého. A na oplátku mi přineste Beruština a Kocourova Mirákula. Už jdu, Marinetto, tvá Befana tě osvobodí. Takhle se to nedělá, potřebuješ mít víc disciplíny. Jen já jediný dokážu ochránit mou holčičku. Marinette, nedovolím jim řídit tvůj život. Rychle schovat. Mé dítě tu není. Vyplížila se ve. Vyděsil jsi ji. Je to tvoje vina. Ne, to tvoje. Ne, tvoje. Ne, tvoje. Ne, je to tvoje. Ne, tvoje. Tvoje vina. Ne, tvoje. Marine! Mám takový hlad. Je až nemožné odolat té touze. Potřebuju. A konečně, mám je, už je mám, a mé koláče, a ne. To jsem je ukradla, udělala jsem něco hrozného. Co to do mě vjelo? No protože potřebuješ disciplínu, Beruško, stejně jako moje vnučka. Dej mi své mirákulum. Nemůžu přestat, ten koláč je hrozně dobrý. Koláče se nesmí krást, mají se jíst s rodinou. Mirákulum je moje. Hele, to vypadá lahodně, má dámo, dáš mi kousek? Plný nápad, Číčo, ale děkuji za pomoc. Vypořádej se s pekařem a mám tu šťafnou, že... Jasně, to je hračka, udělám z něho toast. Teček dost. Tyky. Co se to děje? Takže Sas měl pravdu? Neznám tě tak, jak jsem myslela? Promiň, Marinette, ale potřebuju víc. Tyky, počkej. Tyky, teď. Marinette, má vílo. Babičko. Bravo, můj andělé, díky vám jsem to já, kdo Marinette našel. Hele, útočit ze zadu není fér. Hele, to já mu vezmu jeho mirákulum. Beruško! Nečekal bych, že někoho dostanu tímhle starým. Kočatlizma! Nenechte ho uniknout, kocour jen získal trochu času, použil kočaklizma a tak se brzy změní zpátky, sledujte ho! Jeho mirákulum bude štěstíčkem v mém koláči. Našla jsem Marinette, já jsem tak, to je naše.